Tak já prvé řadě chci pogratulovat kolegovi k vítězství. Já si myslím, že jsme odehráli tady dnes slušné utkání. Myslím, že jsme se na něj dobře připravili. Chtěli jsme odehrát co nejdýl bez inkasovaného gólu, to se nám vlastně půlku zápasu dařilo. Pak jsme měli takovou pětiminutovku, trošku výpadek a ve třetí třetině si myslím, že jsme to slušně odbojovali, takže výsledek 3-1 je v tom stavu, jakým jsme sem přijeli, pro nás poměrně dost lichotivý. A já si myslím, že od půlky zápasu se trošku projevovalo to, že dneska nastoupili kluci, kteří letos zasáhli minimálně do soutěže a že potom pod tím větším tlakem, který si Kladno po té polovině zápasu vytvořilo, jsme taky inkasovali. No, my jsme po porážce v Přerově chtěli hrát trpělivě, neinkasovat, což se nám tady stává, že vždycky první inkasujeme. Ta první třetina byla taková vyrovnaná, lehce, možná jsme měli navrch, byly tam i nějaké šance. No, ve druhé třetině jsme přežili, tam jsme hráli 4 minuty ve oslabení, to jsme přežili a pak se nám teda podařilo dát ty 3 branky. Myslím si, že i dalších 10 minut vyjma přesilovky 5-3 jsme zvládali celkem v pohodě a pak po špatném střídání jsme v přesilovce inkasovali gól a prostě to trošku nastartovalo a závěr z naší strany byl zbytečně vynervovaný, prostě byla tam přesilovka dlouhá 6-4 a moc nescházelo, dostali jsme na 3-2, byl by to ještě problém. Přesto si myslím, že jsme asi vyhráli zaslouženě, ale přesilovka 5-3 a ten konec se nám samozřejmě nelíbil.